dnešním dílu seriálu Šel jsem za svým snem s Martinem Novákem završíme část, která se týká jeho účasti na základním kurzu. Tak už víme, že do technické pomoci spadá jak vyproštění osob z vozu, tak i z bytu. Samozřejmě jsme neopomněli ani záchranu zvířátek. Ale co jsme vynechali je lezectví. Na to se podíváme v dnešním dílu společně ještě se zaměřením na zdravovědu. Upřímně se přiznám, že lezectví je ta část, která mě docela dost zajímá. Pojď mi to trošku rozebrat. No, abych řekl pravdu, tak mě taky. To bylo takový, co mě jako na tom kurzu asi úplně nejvíc bavilo. Takže vlastně jsem si tady připravil, je tady vlastně kotevní bod. Je to teda, není to úplně správně, jak to má být podle technických parametrů, protože vlastně to okolo tady má být úplně co nejmenší, ale je to na tu ukázku. Takže dvojitá smyčka, opasek, v rámci opasku je vlastně karabina. Ten opasek není vyloženě na lezení je pak lezecká postroj. Na kurzu jsme se vlastně učili to slaňování od toho největšího základu, takže nějaký pak zase ukotvení, založení lana do karabiny, poté vlastně slanění, pak jsme si zkoušeli až různé situace toho vlastně, co je jakoby nejtěžší, takže slanit se do nějaký šachty pro zraněného člověka. Tak aby to nebylo jenom vlastně oslaní pro nějakou záchranu člověka, tak dále jsme jako lezli i přes Římsy, kde jsme se museli učit dávat nějaký krytky, chráničky vůči lanům, protože když je ostrá hrana, tak aby se to lano neporušilo, pak už by se muselo vyřadit. V rámci vlastně těch výcviků, co se týče toho slaňování, tak bylo to většinou každý týden, nebo minimálně jednou za dva týdny, protože tam jde o to vlastně, aby se ten hasič zvykl. Protože vlastně dělá hasič ve vejšce, tak ono sice hasič se nesmí bát, samozřejmě výšek, ale přeci jenom ta práce ve výškách, je to divný pocit, když prostě ten hasič je, dejme tomu příklad, 30 metrů nad zemí, tak je to už přeci jenom nějaká vejška. Tak Martine, pověs nám k tomu něco. Tak je to vlastně lékařský batoh, je to teda úplně ten základní, není to ten, co používáme u profesionálů, ale ta základní výbava prostě pro to první ošetření, tu první pomoc před lékařskou, to stačí. Už jsi se dostal do situace, kdy jsi musel dávat první pomoc? Už jsem resuscitoval, takže nedával jsem vložit první pomoc, jakože bych musel obvazy a vložit ošetření, jakože takhle z krví, ale resuscitoval jsem. Mm-hmm. Jaký jsi měl pocit při takové záchraně života? Vzhledem k tomu, že jsem vlastně resuscitoval, aniž bych měl ještě kurz, to bylo fakt ještě předtím, než jsem odjel na kurz, tak to bylo takový, aby jsem to třeba nějakým způsobem neskazil, aby se to pak za mnou nevezlo, takže měl jsem takový ten stres, ale jakmile jsem se do toho dostal a prostě viděl jsem, že mi to jde, nebo že to nedělám špatně, že i lékaři, co tam byli v té sanice, tak mě jakoby za to chválili vložně, tak to pak šlo v pohodě, jako no. Takže, nějaká základní výbava, určitě nějaký obvazy, jsou tam nějaký, podle mě, určitě nějaký velikosti. U nás na stanici u profiku, tam máme teda vytřízený, že tam máme jednu velikost, protože na velikosti se nehraje, stačí prostě ten základ. Nějaký krční límce, to je úplně fakt základ, jako každý lékařský batoh, protože když se jede na autonehodu, tak vždycky se nasazuje vlastně krční límec. Mm-hmm. No, takže to nás v kurzu učili, jak vlastně správně používat krční límec. Určitě tady budou nějaký polomasky. Jo, vzhledem k tomu, že my teda jakoby nejsme jednotka předručená nějaký nehody, tak určitě tady nemáme zase vlastně jakoby nádobu s kyslíkem. V rámci kurzu probíhaly nějaké simulace, které jste museli řešit? Určitě, měli jsme tam simulaci vlastně popálenin, takže jsme museli vyřešit nějakou popáleninu, k tomu se vlastně použije water jelly. Poté jsme museli mít nějakou zástavu, bylo to na stehně, jo, prostě stříkala krev, takže prostě zase nějak obvázat. Potom to dotyčního vlastně nejdřív teda ošetřit, potom ho naložit do nějaký vakuální dlahy, respektive páteřní desky a nějaký transport s tím pacientem. K tomu ošetření vlastně tam vlastně patří ruka, noha, takže po každý jsme tu situaci fakt měli opravdu jinou, aby jsme byli připraveni na tu mimořádnou událost. V příštím díle vás vezmeme do naší centrální požární stanice Hasičského záchranného sboru Ústeckého kraje.